tom klášteře. Tady jsou takové záchody, to se naddvihlo, ten poklop. A chodilo se na záchod. Tady byl kýbl s vodou na provázku, no a tím se to spláchlo. No, tady jsou schody nahoru, ale po nich se teda neodvažuju jít, protože to hrozí zlemenina druhého kolena. Ale je to krása, to je. No, tady svatý Ignác. Pokladnička, se hážou peníze. Korňa, tady je těch cenných věcí. Tady toto dát u nás do bazaru, tak by bylo peněz. A tady se ale v Řecku nekrade. Kdybyste něco ukradli, tak vás ráno najdou v moři. S kusem betonu přivázaný k noze. Nic, asi jdu na chvíli sednout. Já se musím připravit na cestu dolů. Večeře Páně. Tady jsem jim napsal vzkaz, že jsme tu byli.